Čau, já jsem Mimi, buďte sticha. Chodím do skauta, protože... Co je? Protože doma je fakt velká nuda. A protože o víkendech bývají výpravy. A co doma žiju? Tam je nuda. A posloucháme písničky. Hrajeme na kytaru. Tak ty. Ahoj, já jsem Hami, je mi 13 a do skauta chodím, protože tu mám hodně kamarádek, je tu sranda a nenudím se a Cože? na skautovi hledáme například v mapách, ale nejenom, že hledáme v mapách, hrajeme i různé hry v klubovně, no to je asi všecko. Tak čau, já jsem Janí. A ráda chodím do skauta, protože se zabývám přírodou. Mám ji ráda. Tady jsme vidry. Jo, jsme vidry! Jsme vidry, takže tady máme na obrázku vidru. A chodím sem taky ještě, protože tady mám skvělý kámošky. To není nikdy nuda. Někdy. Já všechny zabavím. No. Ale bohužel ještě tu máme dvě holky a jedna se jmenuje Lucka a druhá se jmenuje Bára. Akorát, že bohužel ty nemohly přijít. Jezdíme na tábor vždycky S jednou za rok. jo, jednou O za rok prázdninách. v červenci. Velkých prázdnin. Vždycky jedeme na 2 týdny a tam máme etapu hru, je tam hrozná sranda, musím uznat. No a náš, jakoby, naše středisko se skládá se světlušek, vlčat, skautek a skautů a roverů a old skautů. Old loverů. My jsme skautky, kdyby jsme nepřesnali. No. Tak já jsem Mimi a do skauta chodím už 5 let. A já Hami a chodím do 6 let. Janí, já do skauta chodím 4. No, takže potom máme náš pokřik a my vám ho teda zaspíváme, i když teda fakt neradí, ale my jsme Vždycky totiž přitom dostaneme výtlem, takže se nám nesmějte. jsme nadaný. Takže 3, můžem? 2, 1, teď. Byté, rychlé, chlupaté, chytré hlavy ušaté. Berounka je domov náš, když seš vidra vodu znáš.